Dobrý večer. Proč ten nácíček pořád obchází barák Krejčího Maťochy, divil se Franta Kuldanu, když hrál na návsi Špačka. Naž mu to kluci řekli. To Pepík vypravoval nácíčkovi, jak Mikeš jednou chytil Maťochovi kanárka, který mu utekl z klice. Maťocha mu tenkrát za to ušil kabátek, no. A nácíček chce zkrátka nosit taky šaty na míru. Jo, když na to potřebuje kanára, bude ho mít? A bác ho, dřevěný Špaček přistál zrovna před nácíčkovým nosem. Co koukáš, kocovorku, to je přece Špaček. Ulít právě strýčkovi Maťochovi. Když mu ho doneseš, ušije ti dozajista takový kabátek jako Mikešovi. Samozřejmě, že chudák nácíček pádil k Maťochům, div se nepřetrh. Strýčku, Maťocho, nesu vám taj špačíčto, plej vám ujít z tlece. Ale Krejči byl rozumný člověk a tak k Frantikovu úžasu vyšel za chvíli nácíček z baráku v kabátku z odstřižků s trakatým, až kocourek radostně vyskakoval. To se ví, že Franta Kuldanu dostal vztek. A vzteky celý zelený si umínil, že nácíčka strčí do louže. A už by to kluk pačesatá byl udělal, kdyby ho z ničeho nic nenabrali náramně tvrdé kozlí rohy. A ti dám, rošťáku, jestli našeho nácíčka nenecháš, tak ti ještě ukážu. No tak takové to bylo mezi nácíčkem a Frantou Kuldanů. Až jednou. Babičce právě došla cikorka do kávy. A tu nácíček... Já vám, babičto, lotu citolí dojdu. Ale co tě to napadlo, takový mrňoulínek? No tak já už nebudu mrňoulínek. Budu já to mítes. Pan Sejk, obchodník se smíšeným zbožím, zrovna dělal v krámě kornouty do zásoby, když zaslechne ťukání na dveře. Aha, to pak to u nás klepá. No, to bude jistě nějaký mrňous, že nedosáhne ani na kliku. Ale, to jsou k nám hosti. No a co si ráčíte poroučet, mladý pane? Homolí cukru? Nebo pomádu na fousy? Babička mi dala tadyhle ty tlejcalí, aby sem přines citolí. No dobrá, ale zdá se mi, že jí nácičku neuneseš. Ne, jen mi ji dejte přes lameno a já ji ponesu, já to tládu. Když tu za ním...
Zrovna takhle štěká nejstrašnější pes z celé vesnice. No kde je to? Marisku Furťák! Nácíškovi se chtělo skočit přes plot nebo se vyšplát na strom, tak jak to dělají všechny kočky, ale to by přece Mikeš neudělal. Nechat tak cikorku nějakému hafanovi, to ne, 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 to ne. Takže už víte, jak to muselo skončit. Ani ve snu by vás nenapadlo, kdo tenkrát před ním nácíčka zachránil. Kdo? Ano, byl to Franta Kuldanu, ten kluk pačesatá, co nedal nácíčkovi nikdy ani pokoje. Když tenkrát Franta přinesl nácíčka k ševcům jako kousek mokrého hadříku, povídá, tady ho máte. Málem se vám rozmočil v jedličkově louži. Babička tehdy podala Frantovi zlatku. Ale Franta mávne rukou. Za takové věci se u nás, babičko, neplatí. No, a bylo to. Já tomu nerozumím, zamumlal Bobeš. A najednou se mu zdálo, že už nemá chuť přerazit toho kluka ve dvou.